Leopold Pospíšil bude pro mnohé z vás asi překvapení. Je to světově proslulá osobnost, která změnila učebnice antropologie. Narodil se v dubnu roku 1923, většinu života strávil ve Spojených státech, byl profesorem prestižní Yaleské univerzity, člen Americké národní akademie a předsedou Společnosti pro vědu a umění. A teď se držte. Vystudoval práva, sociologii, filozofii a antropologii. Fenomenálním způsobem dokázal spojit své znalosti a stal se zakladatelem antropologie práva. Prováděl výzkumy mezi Inuity, Indiány Hopi i mezi domorodci na Nové Guineji. K tomu si přidejte i projekt mezi tyrolskými sedláky v rakouském Obernbergu. Nejslavnější prací ale jsou jeho výzkumy na Papuji Nové Guineji v 50. letech minulého století. Na začátku jsem se proto musel zeptat na jeho zážitky a zkušenosti, když jako jeden z prvních bělochů zkoumal tuto dodnes divokou část světa. V novinách se totiž dočtete mnoho dramatických informací. Co z toho je pravda? V 50. letech, když jste byl na Papuji Nové Guineji, to vás tehdy regulérně mohli sežrat. Ne. Říkají se příběhy, že v té době to tam ještě běželo. Ja. Kanibali, no, to je zajímavý právě, ale tam mám výstavy na univerzitě v Peabody muzeu, kde jsem byl ředitel asi 50 let antropologie. Tam mám výstavy o Nové Guineji. A ta Nová Guinea je zajímavá, že do 15 500 metrů je jeden typ kultur radikálně jiný než ty kultury nad 51, nad 1500 metrů. Úplně jiný. Takže, a já jsem byl na těch, nad 1500, nad 2000. Říkám, ty lidi tam, ty kultury, jsou šíleně bojovní, ještě teďka bojují proti Cukanovi, že? To je nebezpečný ten. Ale ty na tom, jako Kapauko a ten, ty nejsou žádný kanibali. Nejsou, to je nesmysl. Kanibali jsou v nížině. Taky v nížině teda náčelník a významný člověk je ten v nížině, který je slavný bojovník, byl tento hrdina, taky v náboženství víří, je ten autorita. Na severu, teda v horách, je autorita nejdůležitější člověk. Vůbec ne. Nikdo se tam nechlubí, že je dobrý válečník. Víte? Ne. Ne. Tam je důležité, že jste bohatý. Jsou kapitalisti větší než Američka. Já jsem tam měl být vůdcem té expedice. To chtěli pan Rockefeller taky. Že? A když jsem zjistil, že to je expedice, za první to nenávidí žádný expedice, víte. Ale když je tam se mnou, tam pojede, že tam můžu sbírat sbírky pro Yale, tak jsem říkal, no tak fajn. Ale pak jsem zjistil, že se mnou pojede mladý Rockefeller, mladý Dupont, mladý Vanderbilt, synášci multimilionářů. Říkal, nikam nejedu. A Rockefeller, no tak co? Proč já? Proč? Jsem říkal, podívejte, ten máš syn a ty synové, ty jsou teenagers, jsou mladí lidi, 20, 23, ty jsou arrogantní, jsou oni ve svým životě vždycky stáli na vrchu, nebo slouchali, co jim kdo radí. Říkal, no já tam nepojedu, aby mě tam někdo zavraždil kvůli těm klukům. Když se to stalo, když on tam zmizel, že na tom katamaránu, to bylo v noci, tak mě volali televize, americká rádio, co o tom soudí, jaký má šance to přežít, že zmizel z toho katamaránu. Tak jsem říkal, on plaval k pobřeží, on. Pak se zmizel. Jsem říkal, tak co, plaval na to pobřeží s těma domorodcema, nebo ne? On říkal, no, je to důležité. Já jsem říkal, no, samozřejmě, to je to nejdůležitější. Jak to? Jsem říkal, když
kabal tam s těma domorodcima, tak klidně řekněte paní Rockefellerové, že bude klidně spát. Tak zítra ho vytáhnou, někde ho najdou. A oni říkali, když ne, jsem říkal, mrtvý, 100%. To není možný, že by to přežil. Jak to? A jsem říkal, no on je v tom okolí, který je smrtelně nebezpečný, spoustu věcí. Když se neutopil, jsem, tak tam, kam, kde plove, tam jsou žraloci. Mm-hmm. Tak to jde na vás. Když tam skočíte, tak je to jako, když ta skočí šunka pro vás, ne? Mm-hmm. Jak se na to vrhl. A pak jsem říkal, a kdyby to přežil jako záchran, tak kdy plave dál a tam u pobřeží jsou skupiny, to jako mrak, mořský hadí. No hergo, je mrtvej za vteřinu. Když tam dá ten jad, je to mořský hada, je tisíckrát horší než brýlovce nebo celo. Jsem říkal, tak tohle, když za záchran se vyhne tam na příplavě, pobřeží. Tam je příliv a odliv, který letí do toho přílivu, musí dovnitř na 20 kilometrů. To je proud, to je jak řeka. To letí dovnitř všechno. A pak to zase letí ven. No teprve to se představte, že ten člověk tam je někde v tom. Říkal, co to utopí, to je blbost. Říkal, když to všechno přežije, obleze na ty mangrove swamps, tam může být v tom stromě, nad ním bude helikoptéra ho hledat. Mm-hmm. Nikdy ho nenajde, ty 4 metry dolů, tam je ta kanopy, to nic nevidí. On tam nemá možnost dát oheň, kouř, nic. Mm-hmm. Tak to tam má. Pan Leopold Pospíšil ze své pozice radil i americkým prezidentům a má velmi odvážný a neortodoxní pohled na politiku. Zkrátka, nakolik antropologie je svým způsobem věda o mechanismech, jak lidé žijí, asi se té politice nelze vyhnout. Ať jsem tady rozhovor vedl jakkoliv, nakonec jsem i toto téma musel otevřít. Řekněte mi, jaké vlastnosti má mít správný lídr, správná autorita? Prosím? Jaké vlastnosti, jaké rysy charakterové má mít správný lídr, správná autorita? Podle mě, za první, má být vzdělaný. Není možný, aby někdo byl stand, víte, jako hodně v médiích. Musí být vzdělaný, teda měl mít nějakou univerzitu, nebo ten, ta autorita je jako prezident. To lidi. To je jedna věc základní. Za druhý musí být čestný. Ne jako paní Clintonová. Za třetí, on musí být teďka na ty poměry rozhodný. On nemůže si bát, nemůže být výklink, jak se to řekne, slaboch. To bylo neštěstí pro Ameriku a pro Západ. Byl rozhodný, tvrdý chlap. Máte ten Trump, to je tady všecko, víte? Tak to pro mě to jasný. Já jsem volil Trumpa, že samozřejmě nesouhlasil s tím, že někdy nadávan, nebo dělal takový krabál. Ale on je to, on je chytrý, on je rozhodný, on je skvělý jako ekonom. A tak to je člověk, který by byl ten, víte? Je možné, že se k prezidentovi dostanou špatní poradci? Ježišmarja, úplně volí, úplně blbci. No, jo. Chamberlain chtěl vědět, co ty sidůti jsou, tak jsem poslal lorda Runcimena. A je ten Runcimen ne jako Bobby Kennedy, ten mluvil s Benešem, ten mluvil s naším parlamentem, ten mluvil se socialistama, ten mluvil s nacistama, ten mluvil s Karl Hermann Frank, že a s těma, se všema. A pak dal blbou radu Chamberlainovi. Clintona, paní Clintonová, byli mnoho studenti. Nepomeňte, jsou na nejlepší fakultě
právnické, já jsem taky právník, já jsem byl právník předtím, jsem byl antropolog nebo ekonom. A ten, a tak Clinton sám, nebo paní Clintonová, to je štěstí pro Ameriku a pro celý svět, že ta Clintonka nebyla zvolená. I to jsou blázni, ty Američani jsou pro ní volili, víte. A to jsou sami ty cizozemci, více, co se tam přistěhovali. Tak ano, že Trump to vyhrál, no, svět ani se neuvědomí, že to byla záchrana Západu. Víte, tohle. A tak ten Clinton, oba dva jsou tento. A teda, dejme tomu, ta paní Clintonová, to je ženská, která je neupřímná, že podvádí, to jim to dokázal, třeba její cesty do ciziny si nechala platit, nebo její korespondence tajná, víte, která měla a zatajila je tento, no, pro Krista pán takovou ženu, to bude ten prezident Ameriky. Trump byl agresivní, nadával zprostě, ne, ještě to hrozný věci říkal, ale Trump dělal to, čili já jsem za Masaryka vyrostl. Co na srdci, to na jazyku. Člověk je upřímný. Trump dělá blbosti, řekne voloviny, co ho napadne, víte, a pak to odvolá. A ten, ale my víme, co si myslí. To není podvodník. Pak další věc, jako Clintonka, on je ekonom. Jaký? Co udělal ze sebe milionáře. A ty miliony on nezdědil. Ty si nadělal. Tak člověk se říká, pro Krista pána, aj ten Trump řídí tu americkou ekonomii tak, jak řídil ten svůj majetek. On zná, jak se to dělá, jak to. Doufám, že to udělá s Amerikou. A jak jste se potom stal poradcem Kennedyho? No, jako zákonem. Já jsem členem Národní akademie věd. Jako člen Národní akademie věd jsem se stávám poradcem prezidentu a senátoru a poslanců. A to je moje dobrozdání, jestli budu radit nebo ne. Možná není špatné poslechnout si přímočaré názory Čecha, navíc antropologa, který se na svoji rodnou zem desítky let dívá z odstupu. Já jsem byl příčinou, to nikdo neví, že tak. Ale tím, že Československo, nebo teda Česká republika, nevím, co to bylo teda, se dostala do NATO. To se ten předseda zahraničního odboru Senátu, senátor Nového Yorku, si mě zavolal, abych mu dal rady. A ten řekl, tak Československo se žádá o přístup na NATO. A jsem řekl, no a dobře, a tak co si myslíte tomu senátoru? A on řekl, no, není možný. Československo není demokratický stát, to nemůžeme přijat. A jsem říkal, proč? A říkal, no podívejte, má tady zákon na ochranu republiky. Tam jeden člověk, který kritizoval prezidenta, tak ho zavrli na 3 leta nebo v Kroměříž. No to není možný tady to, ale absolutně ne. A jsem říkal, no, si to ještě rozmyslíte, to máte pravdu všecko. Takže ukradli majetek americkým občanům. To se tady, víte, tady se krade šíleně. Instituce vás se kradou, muži a vás se kradou. To je neuvěřitelné, já mám doklady, víte, ale nejste je. Já jsem právník taky. A tak ten, tak dobře, ten říkal, tak donesme mapu, tak donesl mapu, tak podívejte se. Tak já tady žádný nějaký ty, já s váma souhlasím, toto není možný, tady tohle, ale přece podívejte se na tu mapu. Tady je Polsko a tomu garantujeme jako NATO ochranu. Tady je Rakousko, taky ochranu.
Maďarsko, ochrana. Tak se na to podívejte. Teď Rusi by nás napadli, chráníte ty, tady je ta nudle toho Československa a ty chlapi se svýma tankama budou v Paříži za 24 hodin. Projedou Československem bez odporu. Tak jsem říkal, jste blázni? Tak buď tam vyhodíte všechny ty Maďary a Rakušáky a Poláky, anebo vyměte Československo, jako takticky. Bo jinak jste blázni, jestli tohle uděláte, víte? A jsem říkal, tak, že se rozhodně, co bude dělat. A jsem říkal, to je fakt, to není žádná teorie. To přece tak jste chytrý, že tady není možný, aby tady byla taková cesta obranýma liniema. A tak nic, tak, že teda si to rozmyslí. Jsem odešel, pak mě napsal dlouhý dopis, říkal, že mám pravdu. A tak co udělal, že dal ultimátum Československu, České republice, že musí okamžitě zrušit zákon na ochranu republiky. To je taky zrušil. Teďka jsem zjistil, že dokonce v vašem parlamentu se žádalo, aby byl dobře, prosím vás, jak je to možný? Ne, že jsou komunisti, darebáci, vrazi a zločinci. Jak je to možný, že zbytek národa je trpí? Víte? Není možný. A ten... Teda byli třeba, když už to byli ten, tak NATO chtělo udělat radarové stanice na obranu západní v Brdech nebo kde si to. No a tam byly demonstrace proti. Jsem říkal, vyhodit. Vyhodit do znáta. Hned. Celou republiku. Si tam dělají. Já jsem říkal, já nebudu posílat svý syny, svý dcery, aby tam se nechali střílit kvůli zbabělcům a nebo lidím, kteří jsou spolinci nějakého Sovětského svazu. Tak buď to bude to, nebo to. Tak já nevím, tak to vyslel ještě. Nobelová cena. Komité za mnou přišli a chtěli vědět, jestli antropové mají dostat Nobelovu cenu. Víte, že to musí rozšířit, musí říct. Co o tom soudím? No, tak mě tam taky ten hned říkal, to oni vám to chtějí dát. Tak jestli to doporučí, napřed to musí změnit. Antropologům jsem měl suproti. Žádný tady tohle. Úplně chyba, že se vůbec dávala Nobelová cena nějakým sociálním věda. To není žádná věda, nic. Ani ekonomie. Pro kočku. Četl jste někdy, že nějaký ten ekonom předvídal, co se stane? Nikdy. A věda je, že studujete fakta empirickou metodou, teda smyslovou verifikací a za účelem generalizací. Když ta disciplína nemůže předpovídat, nemůže mít generalizace, tak není per definice věda. Tak u mě žádná z těch, aj teďka ty noví antropologové, to jsou úplný šarlatáni, zase, víte, to není žádná věda. Jsem říkal, nic, jste udělali, ale chybu, že jste dali tu už těm ekonomům. Když si tam hrál s nějakýma matematickými modelama, aby to bylo prospěšný, jako predikce, je to nesmysl.